Kepása. Takže kámoš, jsem tady s těma paralyzerama, jak jsem předešle sliboval. Opravdu není to žádná hračka, žádný podvod, tohle je ten civilní a tohle je ten opravdu profesionální policejní. Takže teď uděláme trik, který jsem nazval Double Trouble. Spočívá to v tomhletom. No, držte mi hodně palce. Kurva! Nejde díl, to díl nejde, vole. No to zkusím ještě tady, počkej. No, takže tohle opravdu není sranda. Teď to vyzkouším na kameramanovi, že tohle není žádná prdel. No, tak jste to viděli, já jenom k vám takovou maličku, dávejte lajky, odběry a do komentů napište, co mám udělat příště, já jsem nezničitelný muž, udělám cokoliv, takže pište a uvidíme, co se z toho zvolí. Kepása.